Krásný den, kamaráde, dneska začínáme ve vítám další den. Jsem se konečně na dnešek vyspal docela parádně, takže můžeme začít. 3, 2, 1. Okay, a co nás čeká dneska, nebo mě? Teďko práce. Potom rozhovor s vizorem, nebo Milkem Rohlíškem, záleží, jak si to chci říct. Takže vůbec nemám ponětí, kde jako stihnu ostatní věci, kdyby bych tam potřeboval nadspat. Na hovno světlo, hromada lidí. Takže dneska to bude jako dost hektický, minimálně pro mě. Ale to hodíte, proč budeme méně než obvykle. Víte, je to vlastně hrozně vtipný, jako už jako dávat rozhovor ohledně vlogu a tak dále. Ale je to vizor, naštěstí se známe, že je to v pohodě. Nebo naštěstí, kdyby to byl někdo jiný, tak je to taky klidu. Ale je to takový jako vtipný, že si dávat rozhovor sám o sobě, tyvo, po tom, co děláte, vlastně, když to není nic extra. Já to tak ani neberu, protože ty vlogy pořád vyšly posunout a tím, jak člověk normálně machká těch 8 hodin není. Tak to prostě tyhle nestíhá. Zbírat si do 6 jsou pár problém. No 2 minuty před, budu milovat. Yes, tyhle kamarádi, já to stihnu. Mám to, co potřebuji, že dnešní projekt je vnitřní. Kabely, nějaký konektor a tak dále. Budeme zkusit zlepšit výkon tajný vůpa tím, že tam přidáme jiný konektor, protože ten, který tam je původně, tak propouští docela málo šťávy. Takže tam dneska zkusíme dát jiný konektor a uvidíme, co se bude dít, jestli to bude k něčemu dobrý, jestli získáme větší výkon, anebo to bude k něčemu. Je mi jasný, že jako hromada z vás říká, ježišmarja, ty jsi někam šel za 2 minuty zavíračka a to. Vůbec to nedělám rád, ale bohužel prostě nebyl jsem schopen se z práce dřív tam dostat. Takže jsem to musel vyřešit takhle, už jsem se rovnou i tomu člověku omlouval, protože prostě mě by to samotného hrozně štvalo. Ale říkal úplně v pohodě, já jsem si s ním vlastně předtím telefonoval, jestli má to, co potřebuji, on říkal, že má, takže to nebylo tak, že bych tam stál, vybíral si, řekl jsem, ale potřebuji tady těch 5 konektorů a tak dál, a ono všechno v pohodě, OK, that's all. A to je podle mě jako jedna z mála věcí, že hromada v obchodu by vám řekla ne, ale už máme zavřeno, tak prostě nic nedostaneš, přijď zítra. Což mohli říct i tady, že jo. To jako vůbec není žádný problém, ale dejme tomu, dneska mě tam pustili, prodal mi to, co jsem chtěl, a když budu něco příště potřebovat, tak půjdu radši tam, než do obchodu, který nemám rád. A těch obchodů, který nemám rád s elektronikou, je většina, bohužel. Takže podle mě tím, že často tyhle ty lidi využijou tu poslední chvilku, tak se schopný si, nechci říct nabalit, ale získat vlastně nějakého nového zákazníka, který dokonce přesvědčí další známý, aby nakupovali spíš tam, protože tam a tam to prostě není dobrý a tam se na tom shodnou všichni. A podle mě tohle to je taky taková rada do života. Dokažte využít i těch posledních chvilek. Já se teďko půjdu připravit, čeká mě rozhovor s vizorem, nebo vlastně s Mirkem Rohlíčkem, na který možná vám tady vyskočí pop-upík, ať si na něj kliknete. A možná taky ne, protože nemám ponětí, za jak dlouho to vizor stihne dostříhat. What follows is a brief construction montage. We hope you enjoyed this brief construction montage. Mám pořád na sebe, protože nemůžu koukat na tebe, což kdyby diváci nevěděli, tak ono je to hrozně problematický, protože Mirek mě vidí, ale já ho nevidím, takže já si povídám prostě s monitorem celou dobu, koukám prostě do monitoru, kde prostě on není. Tak jenom kdybych občas koukal divně, tak je to z tohohle důvodu. Ani nekoukáš na komentáře, jo? Ne, já koukám fakt rovně, protože já mám tady kameru. A zatím jsem si dal jako v oknu, kde vidím sám sebe, takže koukám na sebe celou dobu, vypadá to, že koukám do kamery, abys to měl hezký. A jsi hodně zvyklý, co? Takže teďko, kamarádi, udělám jako menší vsuvku. Teďko skončil rozhovor s Mirkem. On už chápe, že natáčím. A víceméně byl to docela pohodový rozhovor, protáhl se skoro na 3 hodiny. Probrali jsme hromadu lidí. Fakt jako hromadu věcí a hromadu lidí taky. A určitě bych chtěl poděkovat teda vizorovi, Mirkovi, budu ti říkat vizore, takže sorry,
a za to, že mě poskytnul tenhle ten prostor vůbec pro to jako nějakým způsobem jako rozhovor poskytnout. Je to vždycky zajímavá zkušenost a já se hrozně rád povídám. Bohužel jsme se nedostali k žádnému jako tématu, kde bychom proti sobě argumentovali, což mě jako trošku mrzí, že jsem jako nemohl někoho dalšího rozebrat, ale to vůbec nevadí. A jelikož Vizor mi dovolil být v jeho streamu, tak já mu udělám teď jako laskavost. A tady vidíte Mirka. Haha, tady vidíte můj Discord. Zavostříme? Tak, tady vidíte Mirka. Teďko vidíte úplně všechno, dole zvuče, já to zvětším. Jo, super. Tady vidíte Mirka ve 4K. A co bys si řekl divákům, hele? No, pokud chcete vidět záznam tohoto streamu, tak se můžete podívat na můj channel, samozřejmě, ale pokud vás to nebude zajímat, vůbec se tomu nebudu divit. Já nevím, bylo to docela pohodový. Přesně tak, bylo to super, probrali jsme dost témat jako tak jako napříč, takže asi by vás to mohlo zajímat. Nevím, kdy bude záznam, Mirku, kdy bude záznam? Asi tak za hodinu. Asi tak za hodinu, takže já vám potom pod tady to video nalinkuju záznam na ten náš rozhovor, takže se určitě podívejte. Pokud vás to bude bavit, hoďte mu tam odběr, like, palec, zvoneček, jak Gád říká. A těšte se na další obsah hodně ode mě a tak dál. A já se půjdu věnovat teďko chvilku Mirkovi, pokecáme. A pak půjdu zkusit předělat tu baterku, jak jsem vám slíbil, takže uvidíme, jestli to bude mít nějaký výsledek nebo ne. Takže zatím čus. Takže kamarádi, máme hotovo. Když to porovnáte, tak tady ta baterka je původní, tady ta je nová. Když si porovnáte ty konektory, tak není to tak velký rozdíl. Ale co se týká toho proudu, který v tom může protýct, tak tenhle ten konektor vyhrává mnohem víc. A vypadá to, že dostávám díky tomu s tajným mnohem větší výkon. Což je super, sice ty baterky spály mnohem rychlejc, ale teoreticky se s tím můžu dovolit mnohem víc. Přijde mi to, budu muset dělat nějaký větší testy, přece jenom dokonce jsem zkoušel první baterku, co jsem předělával, tak byla starší baterka. A i tak to s ní lítalo podle mě mnohem líp. Takže uvidím, ještě teďko zkusím potom, kolik váží takový ten křáp na to, což je tady to. Uvidíme, jestli to tam bude potřeba nebo ne. Ono to přece jenom trošičku chrání ty komponenty. Takže je to tam lepší mít a váží to asi 1,6 gramů, takže to není tak hrozná věc, ale přece jenom u toho tajný úpatách každá desetina gramu je znát, takže teďko se budu vydávat tím směrem, co z toho můžu dát do hajzlu pro to, aby to fungovalo mnohem líp. Takže tak.